Možností, jak si upravit obrázku, je mnoho. Tím super jednoduchým a hlavně levným řešením je používat nástroj, který se jmenuje Canva. Můžu to zadat canva.com, canva.cz, přihlásit se, jakým způsobem se přihlásím, dám login, buď má vyplněnou e-mailovou adresu, nebo si zadám přes Google účet, Facebook, Apple ID. V mém případě to bude mkrček gmail.com. Hesluž má předpřipravené a přihlásím se do kanvy. Mhm, tady si mi to chce zaktualizovat. Paráda. Jsem přihlášený v kanvě. V nastavení, pokud jako vy to máte v nějakém jiném jazyce, já tady mám čeština, hm, mělo by to být česky a už je to česky. Paráda. Takže jdu domů a řeknu, chci vytvořit návrh o vlastní velikosti. Pojďme se podívat, jaký já bych měl mít rozměr loga 200 x 60 pixelů. Paráda, udělám si vlastní velikost 200 x 60. Vidíte, můžu si vybrat různý jednotky, vyberu se pixely, vytvořit návrh a mám připravený prostor pro logo. Přepnu se do složek, kde jsem si stáhnul nějaké loga. Buď je to tady to jednoduché logo, nebo použiju to nové složitější, který jsem si já tady stáhnul, ale klidně bych to mohl nechat tady k toto maličké. Jo, nechám to původní. Takže, semka si přetáhnu obrázek. Takže vezmu si tady tento obrázek. Vložím ho sem. Jak vidíte, importuje se mi a já si to logo, i když asi nebude úplně luxusní, tak proto velikost toho loga bych řekl, že to takhle. Může být fajn. Super. Tak, mám připravené logo. Umístěné, mohl bych si dát tady nějaký popisky, značky. Já to nechám tímto způsobem připravené a dám stáhnout. Jak se ten soubor má jmenovat? PNG, JPG bude mít trošičku menší rozměr. Pojďme si to udělat v tom JPG, aby jsme zbytečně nezabírali a nespomalovali si ten náš web. Kliknu si na stáhnout. A už se mě stáhnul. Zatím se to nazvalo návrh bez názvu, protože já jsem to nepojmenoval. OK, pojďme si to tady dát. Bude to logo Eshop. e-shop, takhle. Ach jo, shop. Tak. A budu to mít tady navždycky uložený, že se k tomu můžu vracet po případě editovat. Ještě si toto nazvu jinak. Logo e-shop. A vidím, že to má jenom 5 kilo. Ten banner vypadá tímto způsobem. A má připravený první věc. A to je logo. Další lehce se podívám na to, jak se vytvořit faf ikonku.